Ahoj, jsem hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry King of the Crown z DLC Norse. A už to vyslali, už je to tady, už to jde na nás. Oh no, oh my god. Ten kůň je hnedka od začátku unavený. Já to vždycky zapomínám, že my jsou unavený už od začátku, když se to načte. Dobrá, velká vlna nás čeká, to je nepříjemné, to rozhodně, to každopádně, protože taky obzvlášť nevím, odkud vlastně jde ta vlna. Budeme doufat, že jde odsud, protože jsme tady zrovna. A já při nejhorším se stáhnu. A poběžím doprava. Tak asi ne. Možná? Ano, určitě. Bum. Tak jo, užijte si to, hoši. Doufám, že jste si vzali špekáčky sebou. Takže jo, obežíme doprava. To je asi všechno tam bylo už, nebo ještě má přijít něco víc? Nice. Double kill, triple kill. Skoro byl quadruple kill. Dobrá, to stačilo takhle. Ježiš, my máme vlastně ten podzim. Co jsem to říkal vlastně, že budeme dělat? Že pojedeme zpátky asi kosit nepřátelé. Problém ale je, že já nemám to. Loď ještě postavenou a maják nemáme. To je ten největší problém, který teďka vyvstal. Pal. A budeme ho muset řešit. Takže tyhle musíme zničit, tyhle ty joudy. Těch se nezbavíme. Wow! Jsem driftoval normálně. Dva. To jsme sejmuli. Nice. Je to náročný to... to stihnout včas, tohle z to. Snad se nám to podaří. Já se podívám doprava. Tady by to mělo být v pohodě, nebo přišla malá vlna nějaká, nebo co já vím, že jo, asi. Tady je to v pohodě, OK. To ale musíme opravit, vylepšit. To nestačí tady na obranu. OK. Takže pojedeme zase do leva, musíme jít kácet, ale ještě se nerozednilo. Protože... ještě byla noc. OK, cool. Ono občas ta vlna je tak dlouhá, že trvá přes celý i přes den, takže člověk nemá jaksi šanci. Si oddechnout. Tak, tady to pokácíme. Naverbujeme tyhle tábory hodíme do háje. Já nepotřebuju tady víceméně asi. Tak, napapáme se, pojďme se podívat úplně doleva. Kdyby se to hodně blbě obcházelo. Drahokamy. Jako my můžeme asi teoreticky i na zkusit toho posledního mounta, i když tady je jeden portál. Další drahokamy. Oh my god. A další portál. Ježíš, tady jsou ještě dva portály minimálně. OK. To není dobrý. Takže, ale drahoukamy tady máme, ono, ano, už toho není moc, co bychom asi mohli odemykat. Nebo minimálně asi, co já bych chtěl odemykat, řekněme taky takhle. Můžeme se mrknout ještě na ty mapy. Co tam vlastně je. Pojďte hoši, pojďte, dál kácejte, pojďte kácet, pojďte. No, tohle už asi nestíhneme, co. Hej, já tomto pitomí, že jak jsme strašně daleko, tak já stínu pokácet tak 4-5 stromů za den a to je všechno, jako. To není jako ideální. No, už nestíhneme, už jdou zase domů. A aby vůbec došli, protože tyhle jsou sebevrazy, ty pitomečci tady.
Takže toho mounta jako můžeme zkusit asi, když nemám úplně zájem měnit tohodle koně. Tak, 4 zlaťáky. Tam vypadly. Ej, tak jo, vezmeme je. Kurňa, tady taky jakože plýtvám časem, že se vracím pro 2 zlaťáky, ale 2 zlaťáky jsou docela důležitý, že jo. Tak. No, ta zeď tady není, kde to je. Bude na dlouho, tohle sto. Tam. Kdy máme. Jo, já to musím vlastně. Já musím kupovat tohle. Jo. Tam už si psal, že já tady mám farmu nebo co někde. Čekej, tady si vezmeme od tebe peníze. Nevím, hnedka ty nejbližší farmy mám teda obsazený, tak nevím, kde je další farma. Pak je tady farma hodně doprava, no a tu jsem nechtěl, o tý jsem se bavil, že jsem nechtěl jít. Nevím, to nebudu asi upgradeovat. Tohle asi upgrademe, to je šajze. Zeď. Ale já musím ještě upgradenout tohle, no. Takže to bude taky potřeba vylepšit. Ojojoj, ale jinak tady farma někde poblíž už není. Tady je farma, no, tady venku za hradbama. Tady je farma, ano, to vím, ale to je daleko, to jsem nechtěl. Zatím. Tady je druhá farma. O, tam ta už není tak daleko, no, tak bychom mohli. Tam tu zít. Otázka, jestli teďka má smysl investovat do farmy. Vzhledem k tomu, že... I když vlastně asi má, protože já tam mám farmáře, který nic nedělají, co? To by asi nebylo marný. Je nějak zaměstnat. Tady můžeme odepnout hermita, ale nevím, co to je za hermita. Co se mi může... Co mi chybí za hermita? Asi oni se myslí, co mi chybí za hermita. A ještě musíme vylepšit tu farmu znova, aby mi furt neutíkali. A samozřejmě musíme jít kácet. A můžu jít ničit ten portál. Můžeme jít zkusit zničit ten portál teďka hnedka asi. 1, 2. Přemýšlím, že bych si vzal tu armádu duchů, ale armáda duchů bude na prd, protože já určitě během cesty se střetnu s tou vlnou, která půjde. A já ji potřebuji zničit jinak. Možná je pitomý, že jsem je vyslal, jsem je měl vyslat v noci hnedka po zničení. Já se nechci čekat, ale už to je ten problém. Tady máme 2 zdi hnedka po sobě, to je paráda. Zkusíme poslat ještě stavaře, aby to co nejrychleji... Ty vole, jo, to je krásný, můžeme kácet toho hodně, to je super. Takže paráda, skoro téměř všechno bude vykáceno. Otázka, si to zvládneme, jestli to stihneme. Jestli se nám podaří se probojovat až k molu. A nebo ne, nejsem si jistý. Jestli to zvládneme. Oh, oni už jdou. OK, to bylo trošku dřív, než jsem čekal, ale dobrý. Tak to se úplně nepovedlo. Au. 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 Rychle, doplňte život. Zab ho. Dobrý.
No, teď máme pár do útoku. Hele, koupíme toho dalšího hermita, já si odemknu drahokamy. Teď by se mi hodila ta armáda, no, ale teď už máme, my zbyli jenom 4 lučišníci, to bude asi na dlouho. Zase na druhou stranu. Já jim dám ještě peníze nějaký. Zas na druhou stranu bychom to mohli zvládnout i takhle omezených počtech. Au, uvidíme. Já nemám peníze, sakra. Ou, to není dobrý. To není dobrý. Teď už to musíte zvládnout oši sami. OK, penízek máme. To byl risk. Ježiš, to už je zase noc. Ne, to byla, to skončila noc, začal den. Jo, to skončila noc, začal den. OK. Je, už se mi to začíná tady botat. Dobrá, rychle pryč. Rychle pryč. Co je tohle tady? Jo, to je luk. A, to je luk. Nikomu vypad. Luk, vezmeš si ho? Nevezmeš si ho. Prčic. Sam válí luk a nikdo si ho nevezme. Možná ještě rozední. Tak jo, už tam asi běží tenhle ten. Dobrá. Teď by bylo super mít ty peníze sebou, abych mohl postavit ten ty zdi tam rovnou, no, ale nemám. Smula. Holci, budeme muset zajet pro nějaký ty peníze. Máte peníze? Jenže já musím taky část investovat do lodi, protože se obávám, že to nestíháme tady. Tak vy zatím stavte. To je 3 zlaťáky farmář, jo. To je dost marný teda. To je dost tragický. Tak, ty máš taky málo. Mám málo, protože... Že proč? Protože blbá. Vy jste ještě nesklidili? OK, teďka jste sklidili. Možná protože je podzim, že to má menší výnos, ty pole. Nebo mají větší, mají menší výnos. Peněz máme dost, už asi. Se teleportujeme. Teď já nevím, jestli nastal den, nebo se blíží ke konci den, nebo co se děje, ty vole. Vy teprve jdete zpátky? Nechcete pohnout? Můžeme koupit toho mounta teda. Tak. Vlk Fenrir. Bájný to. Vlk za hodně peněz. Na to nemám teďka peníze. Brám. Tady ještě pokácíme tohle. Vezmeme dalšího joudu. Z vás pak uděláme lučišníky. Tenhle by se teoreticky dal obestavět. Teoreticky jo. Jo, ten by se dal obestavět. Bychom mohli. Obestavit, to by šlo. OK. By asi nebyl problém. Já jsem se neskontroloval pravou stranu, jak to tam vypadá. Ježišmarja. Ježišmarja, kam ty běžíš? To je nějaký rychlej. To je jeden? To byl jeden útok? Solo útok? Oni budou na druhé straně, asi budou točit do ně. A doufám, že tam nemám zbouraný zdi. To by nebylo hezké. Nezbourali jste mi zdi? Vypadá, že jednu jste mi zbourali. Jep. Dobrá, tu opravíme. OK. Jo, tady jde velký útok, OK. Ještě, že jsem to nezačal rovnou kosit, nebo ještě, že jsem nezadal rovnou ten tu výstavbu. Je, ne,
debile. Já si myslím, že už mám nabito. Já jsem neměl nabitý kopita. Teď máme nabitý kopita. Tak, výborně. To už zvládnete tady. To já vám věřím. Takže... Jo, ne, já tady vlastně musím počkat, aby toto... Abych to opravil, do prkínka. No to jsou věci tady. Výborně. Opraveno. Krásný. Teda opraveno, zabito. Tak, opravte. Hezký. Jdeme doleva. Máte štíty všichni? Nemáte. Tak si vemte štíty. Utrácím za štíty, když si musím šetřit peníze, to je paráda. Ježišmarja, oni mi to tady zbourali. Ne. Ty vole, to je stupido. Do prčic. Kolik mám stavařů? Pojďte stavaři, hodně, musíme hodně rychle doleva. Hodně rychle, rychle, hodně, utíkáme, běžíme, to je strašná dálka, oh, no, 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 no. Vlků, vlků. Ty vole. Bych teoreticky mohl začít stavit obě naraz, asi. Že když budu mít aspoň rozestavenou tu jednu, tak mi to jedno, jestli mi to zbourají, protože se stáhnem k týhle. A týhle budu dávat prioritu. Že když mi tuhle nestínu vystavět doplna, takže mi ji zbouraj. A poběží zase všichni strašně daleko zpátky. Jenže když budu mít v obě, tak mi zbouraj tuhle a oni se stáhnou sem. A tady to už ubráníme. Já tam mám stavaře volný na to, aby mi to postavili. Obě tyhle ty zdi. Jen musí přijít někdy. No. Ty vole. Dva jenom? Tady už jdou další, dobrý. To už mají opraveno, nebo to byly další dva? To byly další dva, to ještě nemají opraveno určitě. Už mají už opraveno, ty vole, jste kluci šikovný. Já nevím, že já to musím zpátky, protože ty první levely, ty první úrovně zdí jsou strašně rychle postavený. Já ještě potřebuji naverbovat lučišníky, těch máme taky málo. No, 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 to je věcí, rychle další úroveň, a už se stmívá, no, už se stmívá. Ježíš, teď mi ale nestihne dojít moje ta, že jo, moje armáda ani, to prostě to je jako nesmysl tohle. Ach jo. Tak, a já budu muset, no jasně, a já budu muset asi takhle pokusit se trošku... No, to je všechno, co zvládnu. Teď mi zabijou stavaře. Fuck. OK, to jsem potentoval. Stavaři, já nevím, utíkejte. Ne. Stavaři nebudou utíkat. OK, zvládli jsme to, dobrý. Armáda taky přichází. No, armáda. Lučišníci. A tady armáda. Super. Tak máme něco ubráněného. Jako nakonec to vyšlo přesně tak, jak jsem očekával, jen jsem nemyslel, že to bude tak rychle, že na mě tak rychle zautočí. Už máme hromy blesky. Máme hromy blesky. Au. Že můžete zabít. Au, proč oni tam jsou furt živí, okej. Okay. Pojďte to opravit. Pojďte to... ne vylepšit, ale jo, vylepšit. Já se bojím, že oni se zase stáhnou zpátky. Blbouni, tady. S tím je to na palici, totiž s těma, s těma blbečkama. Tak. A oni půjdou teďka dopředu, půjdou zase dozadu. Hele, tady máme nový žebráky, takže... Vydáme peníze nějaký, šup, můžete tady jít lovit něco, ne, aspoň. Já nebudu mít peníze. To zase by bylo dobrý to pokácet, abych tady mohl lovit nějakou dobu. Protože teď já nebudu moc lovit, že jo. Chvilku, což bude blbý. Hlavně by bylo dobrý se dostat zpátky zase do toho. Do města.
pro peníze. Dobrá, tak. No a teď oni jdou zpátky, že jo? Je, sorry, jsem ti to vzal. Dobrý. Tak jo, vem si to. A tady máme farmu teda případně, ale to je taky blízko frontě, to se mi moc nechce. Tady máme farmu, no. Uvidíme, jak se tam ustálíme teďka, uvidíme, jak se tam jako zabydlíme, jestli má smysl ty berserkry teďka kupovat. Hele, jeden farmář, dej to sem. Možná pumpnu bankéře. No, já ho taky vydám jednou za uherský rok, tak úroky mi tam nějaký asi naskákaly, to by bylo dobrý asi vzít. Vezmeme tři lučišníky. Asi bych měl koupit tu velkou budovu už, ale na to nejsou peníze teďka. Má jenom tři zlaťáky tenhle ten farmář. Já víc nepoberu. Nažer se a musíme zkontrolovat pravou stranu. Jestli tady jsou hradby, všechno v pořádku, asi nejsou. Jo, je to, je to, zase to zbourali do prkínka. Nemám tady něco? Neměl jsem tady hradbu? Ne, ne, tady už je to moc daleko, okej, okej. Dobrá, tak tady to musí postavit, opravit a tyhle budou mít hodně peněz u sebe teďka. Bohužel já nemám... No, to je jedno. Bohužel já teďka... nemám místo. Zpět. Proč jdete? Oni musí dokončit ten... Ten rytíř. Oni dokončujou vlastně ten rozkaz k tomu se stáhnout, protože se zbourala ta zeď hlavní vlevo, takže dokončujou rozkaz stáhnout se a... ale jenom jedni, ty další jsou zase tady, tak já nevím, jo. Já nevím, jak to tady funguje. Tak a mohli bychom ráno vyslat asi útok. To by bylo dobrý. Já dám blesky, protože než se vrátí a než zaútočí, tak ty blesky se doplní asi snad, doufejme. Nebo obnověj. Ještě dáme jednou oheň. Tak. Blesky už máme. No ne, peněz, jo. Zkusíme ubránit tuhle slabší zeď. Wow, triple kill, nice. Tohle šmejda, nevím, jestli je lepší ho zabíjet, anebo čekat, až se stáhne. Asi je lepší ho zabíjet, protože ho můžete zabít dřív, než vlastně skončí noc. Tím pádem máte víc času pak. Že jo, takhle přes den. Tak, jo, já jsem chtěl vyslat ten útok, že jo. Což znamená ale tohle upgradeovat. Jestli tohle teda vyjde. Ale už to nešlo. Ne, jsem se překlikl. Tohle jsem chtěl dělat. Dobrá, asi mají života. Už mají plno života. A mohl bych zatím to tam vylepšou kácet tohle. Jo, a já nemám peníze, to je blbé, no to nevadí, to nějak přežijeme. Potřeboval být nejradši na dvou místech naraz, teďka i vpravo i vlevo, ale v tom může být sranda ten koop, že můžete být každý na jedné straně, ale předpokládám, že koop je o to těžší, že jo. Že o to více. Je nepřátel. A on ten portál ještě docela daleko, ale... Tenhle byl docela daleko, kurňa. Máme tady zeď nějakou? Tady je zeď. Druhá. Hezký. Tak to je dobrý. Já nebudu brát ty drahokamy, já je nechci brát teďka. Protože tam bude lítat spousta nepřátel a... Co když na mě zautočej, nebo co když mě sejmou, že jo? A vypadnou mi drahokamy, seberou mi je, tak to už je pak v háji. Co je tohle z toho do prkínka? Nevím, co to je.
Doufám, že nestihneme. 3, 2, 1, teď. Doufám, že nestihneme vlnu. A vypadá to, že možná asi jako jo. Jo, že tam ještě jeden portál. Oh my god. Au, au, au. Nestojí tam blbče. Ah, hezký. Dobrá. Co je tohle teda, tahle socha? To nevím. Tak se rychle vrátíme zpátky. Nažer se. Nažer se, koňu. No, vrátíme se zpátky, koukneme se doprava, jak to tam vypadá, určitě dáme zase zbouraná zeď a podíváme se i tady, jak to tady vypadá. Hele, tady další zeď, ale zatím, ale to asi nestihneme možná. Počkej, oni možná budou útočit, oni občas chodí taková ta, někdy jo, někdy ne, mi přijde, že chodí taková ta jakoby vlna jako, jakože odplata, na mě pošlou odplatu, která vlastně se skládá jenom z obyčejných základních těch. Těch démonů. No, uvidíme příště. Tohle je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom 2 Crowns DLC Northlands a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.